Tak, pan Odvárka je tady, no tak to je důležitý, dobrý večer. Pane Odvárko, teď si tady podíváme na pár drobností, co se dělo ve světě a u nás případně. Prvozachodkyně se vdávala na laně, do výšky museli odávající. Chápete to, jak už jsou ty lidi spovykaný, tak ona, že je prvozachodkyně, tak jí musíte jít oddat taky na provaze. Já bych s tím provazem měl pro ní jiný řešení. Princ Harry porušil královskou tradici, sám si zavřel dveře od auta. Bože. Smrt při souloži na služební cestě je pracovní nehoda, rozhodl soud ve Francii. A co by to mělo být jinýho? S dovolením jako na služební cestě, no tak to. No tady se s námi loučí maršál Koněv. Tak čau. Tak, to by bylo všechno.